Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vanda z Tomáši. Vítej u nás zase po měsíci rádiu. Hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia poprvé v letošním Letos, roce. Ano, poprvé letošním roce. Ano. Ano. A my víme, při obecně se ví, že vy máte úzkou spolupráci. Se stanou lidová strana Mariana Kotleby. Ano. A tam ty předvolební preference ho staví na první místo a vyvolalo to na Slovensku ohromný rozruch. Samozřejmě sluníčkáři, serešovci tam blázní a tak si pospíšili s obžalobou Mariana Kotleby za nakové nesmyslnosti, jako je charitativní šeky. Tak, tak ty o tom určitě víš něco víc, tak povídej. Tak za čerstva, protože já jsem tam byl včera u soudu, který se konal vlastně včera v Pezinoku. Je to speciální trestní soud. A Marian Kotleba tam byl postaven před tento soud za to, že daroval sociálně slabým rodinám charitativní šeky na částku 1488. Eur. Bylo to v březnu 2017, já jsem u toho předání těch šeků byl osobně, bylo to v Banské Bystrici na slavnostním setkání a já musím říci, že ty e, zástupci těch rodin e, byli samozřejmě velice potěšení a byli rádi za takovou pomoc, protože skutečně to asi uvítá každý a každý to zná, když je v tíživé situaci. A je proto úplně nesmyslné a zarážející, že vlastně za tuto charitu je dnes Marián před soudem. Protože prý podle nějakých znalců je ta symbolika neonacistická, ta suma e, ukazuje to prý na skryté symboly hitlerovského Německa a podobně. No, to jsou samozřejmě takové nesmysly, ale e, nedivme se tomu. Konec konců takové ty kauzy podobného ražení probíhaly i u nás v letech 2008 až 10 a i potom, kdy vlastně taky mnozí naši sympatizanti a členové byli za různá čísla postavení před soud, ale na Slovensku je ta hysterie ještě větší o to, že vlastně skutečně je velice reálná možnost, že ludová strana naše Slovensko, Mariana Kotleby, vyhraje parlamentní volby což by byl obrovský šok pro sluníčkáře, pro ty liberály. Já říkám Serešovce. Přesně tak, protože oni jsou tam úplně běsní v hysterii. Hmm, hmm. Oni tam uh, narušují řádně nahlášené mítinky. Uh, LSNS, sváží tam cikány, anarchisty, feťáky, aby tam narušovali ty mítinky. Takže je vidět, že skutečně z jejich strany jde do tuhého, protože mají strach, že se ten jejich takzvaný černý scénář na první a Marian Kotleba vyhraje parlamentní volby. Takže včera to probíhalo tak, že uh, navíc já jsem se ani nedostal do soudní síně, protože byť to bylo uh, pro veřejnost, hmm. tak soudkyně uh, vybrala tu nejmenší soudní síň, která byla asi pro 28 osob. Hmm. Z toho hmm. 15 bylo rezervováno pro zástupce médií, takže si dovedeš představit, kolik se tam dostalo veřejnosti. Navíc ten soud je v uzavřeném areálu něco, představ si, jako by vjezd do kasáren. Jo, něco, je to něco podobného, když si tam snad byl pohotovostní pluk SNB v tom pezinoku. A uh, už u toho vězdu stále ústeční stráž, lustrovali každého, kdo by tam chtěl jít, prostě no neskutečné manévry, co se tam dělo a nakonec ten soud probíhal vlastně tak, že soudkyně navrhla Marianovi Kotlebovi dohodu o vině a trestu, to on logicky odmítl, když nic neudělal, nevím, proč by měl přijmout jakousi dohodu o vině, a e, soudkyně na základě tohoto rozhodnutí prohlásila, že zvažuje přísnější kvalifikaci právní s tím, že by to mohla překvalifikovat a mohlo by být třeba souzen za organizování e, zločinecké skupiny. Hmm. Takže naprosté nesmysly. Tím, že vypsal ano, charitativní tým, že daroval, šeky? Tím, že daroval charitativní šeky e, sociálně slavým hmm. rodinám. Na základě tohoto rozhodnutí a sdělení soudkyně požádal Marian Kotleba o odročení líčení, aby se obhajoba mohla připravit na ty nové skutečnosti a opravdu k tomu došlo a ten soud je odročen na 4. a 5. března. Takže je možné, že v tento čas už Marian Kotleba přijde k soudu jako vítěz parlamentních voleb a obžalovaný ze vzniku zločinecké organizované skupiny, která zřejmě vyhrála parlament Volby. No, eh, než se dostaneme k tomuto aspektu, protože to rozvedeme, ano. tak Tomáši, proč zrovna 1488? Proč zrovna tuhle tu částku? Při... Je to takový nelogický, já se dal 1500. Já se přiznám, že nevím, <laughs> jo, protože já jsem u toho nebyl, když on se rozhodoval, jaké číslo tam dá, jestli 1488, 1500 nebo eh, já nevím, skutečně těžko říci, ale eh, mě vůbec zaráží, že. Někdo z toho něco odvozuje z čísel. Já nejsem numerolog. Já, já taky ne. četl jsem právě jako, Ale tom. samozřejmě vím, že různí znalci a to je u nás i v české republice stejné. A setkal jsem se s tím, když se rozpouštěla dělnická strana kdy tedy uh, i ten státní zástupce a uh, vlastně různí znalci říkali, že je něco jiného, když by byl uh, zápas nebo byl by, nějak, byl by nějaká veřejná akce. Já měl třeba na sobě jako Vandas, měl dres, kde by bylo třeba 14 nebo 88 číslo a uh, něco jiného, kdyby si to vzal někdo neznámý. No name. Hmm, Takže hmm, hmm. Uh, Vandas nemůže mít číslo 14 nebo 88, protože by tím propagoval skrytě nacistické symboly, ale někdo jiný může. Takže, ten to nepropaguje. Ten to nepropaguje, takže třeba e, takový pastrňák, e, hokejista, který hraje v osnu s číslem 88, to má dobré, mm. ale horší bych to měl já, kdybych si vzal dres s číslem 88, protože bych byl asi opravdu také podezírán z propagace těch e, skrytých neonacistických symbolů, jako oni říkají. Ale e, víš to, prostě to je skutečně neuvěřitelné, že to došlo do takových ad absurdit, že neustále se hovoří o tom, že je tady demokracie, svoboda slova, svobodu není, projevu. Není. Ale není, to je ještě horší. A já skutečně to musím říct naplno, je to horší, než to bylo za minulého režimu. Stoprocentně. A je to smutné konstatování ve vztahu k tomu, co jsme tady zažívali a zažíváme za těch posledních 30 let, protože skutečně to je neustále utahující se totalita, utahující se šrouby a ta osobní svoboda jednotlivce je omezována nehorázným způsobem, víc se tady o tom také bavíme a bavili jsme se, co se dnes děje, takže to, že může být vůbec někdo posaz, postaven za eh, předsoud, za to, že daroval šeky charitativní s nějakou částkou, která je za něco považována, no tak to je naprostý Trestní úkaz ukazuje to, jak to je na Slovensku, jak je to u nás, a že oni skutečně chtějí využít všeho, aby zastavili právě národní síly na Slovensku, v České republice, všude v Evropě, protože ten boj je nejenom na Slovensku, kde probíhá teď asi nejviditelněji, samozřejmě a rezonuje to v těch médiích, ale i v České republice se s tím setkáváme s těmi útoky všude jinde v Evropě, kde jsou prostě tyto národní síly tlačeny médii, zesměšňovány, uráženy, platí to ta Serešovská nadace, tečou tam obrovské peníze a vlastně cíl je jasný, likvidace těch národních států. Přesně tak a právě proto jsou všechny ty, ty vlastenecké národní stany jsou ostatizovány, ale já jsem dneska četl, a to je moje další otázka, teď před vysíláním, že paní prezidentka Čaputová prohlásila, že před časem, když se jí ptali, začaly růst preference Lidové strany na naše Slovensko, pan Jana Kotleby, mm -hmm. takže by s tím neměla problém se s ním setkat. Ale v současné době už problém má a také by ho nejmenovala i jako vítěze voleb eventuálního. Protože by nejmenovala soudně nebo trestně stíhaného člověka. Tomášit, je to přesný ekvivalent toho, co tady žvou miliony chvilek, které jsou placeny taky od Sereše. Mm -hmm. Teďka, co kdáká ta slepice v Čaputová, mm. protože nic jiného než slepice, to není. A je to snaha o lidi, kteří jim nezobou totálně z ruky, je zkrátka vyšoupnout. Co si myslíš, že by asi nastalo na Slovensku, kdyby opravdu Marian Kotleba volby vyhrál a ona ho nejmenovala premiérem? Ono to nikde není v ústavě. Já, stanu, já si to myslím, údus. to, co o čem hovoříš, o tom trestně stíhaném a soudně stíhaném člověku, to oni si podle mě i třeba tímto soudním jednáním připravují půdu aby to mohli použít jako argument, proč nejmenovali nebo nepověřili vítěze parlamentních voleb e, se stavením vlády. To si myslím, že je naprosto jasné, protože e, ona, jak by to jinak zdůvodnila, proč by ho nejmenovala, protože pokud bývá to Logicky nepsaným pravidlem, ano. že vítěz voleb bývá pověřen a má ten první pokus na sestavení vlády. To si myslím, že je naprosto jasné. A e, proč by tomu nemělo být? No, samozřejmě, e, mají třeba strach, že by se to Marianovi mohlo povést. Těžko víme, jak ty volby nakonec dopadnou, kolik se tam dostane stran. Tam se nemusí ani dostat někteří zástupci těch stran, kteří jsou tak mediálně tlačeni. Mám na mysli ty liberální strany, KISKu a, a podobně. Protože po té, co se bývalý prezident Kiska postavil do čela cikánů v levoči a násilně tam narušovali řádně nahlášený meeting, no tak to nebyla pozice ex-prezidenta, to byla pozice cikánského vajdy. To nic jiného nebylo to, co on tam předvedl. A jestli si myslí, že mu to přineslo nějaké politické body, no já se o tom, já se o tom pochybuji a nejsem o tom přesvědčen. Takže těžko říci, jak ty volby nakonec dopadnou. Určitě je a vím, že když jsem se o tom s Marianem bavil, jejich cílem je mít minimálně 30 poslanců. V současné době jich měli nebo po posledních volbách jich měli 14 a to měli 8 Před volbami jim dávali 1%. A jestliže dneska jim přiznávají 13%, skoro já jsem 14. Aří, 17,8. No, takže, takže já si myslím, že klidně je reálné skutečně se dostat na hranici 18-19%. No, no. A to už je secakramenská síla ve slovenském parlamentu, kde je 150 člený parlament, 150 poslanců. Takže uvidíme, já samozřejmě jim přeji co nejlepší výsledek, my se jim budeme snažit pomoci v rámci našich možností, musím říci, že se třeba osvědčilo i to otevření toho slovenského konzulátu nebo konzulátu Ludové strany naše Slovensko, prostorák sekretariátu Dělnické strany sociální spravedlnosti na Smíchově, že tam Slováci chodí, mm -hmm. že mají zájem, takže určitě to je fajn, to je dobře a i naši členové, a sympatizanti budou vyrážet na slovenskou pomáhat předvolební kampaní, takže uděláme pro to maximum. Ono tohle to platí nejenom v České republice a na Slovensku, že můžeme říct teď i v Česko-Slovensku, ale platí to v celé Evropské unii. A přitom jeden se základů práva, teďka myslím právo jako, jako vědní obor, tak je všude i v Evropské unii, i v listině práv a svobod, Zakotvena prezumce neviny. Ano. To znamená, že pokud paní Čaputová říká, že by nejmá, říkají to u nás tady milion chvílek, to je totež, jsou placení mm -hmm. z jedných peněz, ano. E, trestně stíhaný premiér, tady trestně stíhaný vítěz voleb, když ty lidé až do, do usnesení soudu jsou ze zákona považováni za nevinné, tak kam se to řídí Evropa? No, já bych řekl někam, ale nebudu vulgární, takže samozřejmě řeknu do pekel. A ono je přesně totiž vidět, jak se účelově vyrábějí ty kauzy. Protože, jak říkáš, člověk, dokud není pravomocně odsouzen, pravomocně odsouzen měl by odsouzen, být ano. považován za bezúhoného, za člověka, který prostě je čistý jako Lily, když to takto řeknu. Ale uh, v dnešní době se opravdu vytvářejí záměrně umělé kauzy. Vždyť uh, skutečně, já si myslím, a bylo to i řečeno v médiích, že uh, se používá trestní oznámení jako zbraň na nepohodlného člověka, že se vyrobí trestní oznámení. Ono totiž dlouho trvá, než ten člověk se očistí. očistí uh, potom už nikdy, pokud bývá, pokud bývá vlastně mediálně vláčen. A já teď řeknu názorný příklad zdravotní sestry Marešové. Ano, ano. Obrovská kauza. Pamatujete si, jak ano. byla v médiích vláčena, že vraždila nebohé pacienty. Masová vražetkyně. Masová vražetkyně, ano. vražetkyně sestra smrti podobně. Ano, ano. No, a ona se dneska domáhá očkodnění jako po médiích, aby vůbec vlastně dostala aspoň nějakou, když to řeknu, hmotnou, hmotnou hmotné, satisfakci. Hmotnou satisfakci. Ale stejně ten člověk už to má na sobě. Ano, ten glejt tam je, ten ano. Ten už má prostě na sobě a byť může bojovat s těmi médii, jak chce, už to na ní ulpí. A to je přesně i náš případ, jako Dělnické strany ano. sociální spravedlnosti. Vždyť my jsme od toho roku 2008 byli permanentně v médiích označováni za neonacisty, extremisty, rasisty. To byly obrovské kampaně a bohužel prostě to na nás ulpělo a byť se snažíme sebe víc, tak prostě pomaličku jedně osobním setkáním se ti lidé přesvědčí, že to tak není, ale je to neskutečný boj, pokud nemáme mít možnost koupit si média, jako si koupil Andrej Babiš a mohl začít propagovat svoji politiku a dělat svoji politiku v rámci těchto médií, které já má k dispozici, no tak to je prostě boj s větrnými mlíny. Je to sisyfovský boj, ano, No, to prostě to tak je. Takže ono potom, jak říkáme, to se používá účelově proti uh, politickým nepřátelům, kdy se tady vytvoří trestní oznámení, kauza se tahne, vyšetřuje nějakou dobu, uh, ten člověk je vlastně médii vláčen, jako kdyby něco spáchal, uh, něco strašného, a pak vyjde tedy na povrch po pár letech, že vlastně se nic takového nestalo, ale už má minimální šanci vlastně se toho cejchu zbavit. Ano, ten, ten cejch tam je. V podstatě tady se jedná ještě o další věc. Před časem minulý rok se po ukončení funkčního období prezidenta Kisky se objevily testní oznámení na čtyři jeho firmy hmm. a byly to v záležitosti Daleko závažnější než daňové úniky a, a machinace ano, s penězí a tak dále. A byly to v milionech euro. Ano. A najednou, teď se tyto, toto ty, to vyšetřování skončilo tak, aby ex-prezident Kiska, který jde do voleb a tak, aby byl čistý, jak lilium, ano, ano. ale vytvořilo se to právě na Mariána Kotlebu. Dnešní titulek našeho pořadu se jmenoval O stále se více fašizující Evropě. Ano. Tomáši, vzpomeň si jenom na 30. léta, rok 34-35, na Německo. Tam to totiž bylo naprosto, kdybych chtěl být správným Čechem, tak řeknu, nemlik to samé. Jo. No, no, přesně to, co říkáš, to je dneska liberální fašismus. Ano. To je doktrína, která zcela jasně má cíl zlikvidovat národní státy, zlikvidovat myšlení lidí ve smyslu pro národním, a na základě toho oni vlastně postupují cíleně všemi směry, to znamená nejenom politickou sférou občanskou sférou, ale také školství, výchova mladé snadno ovladatelné generace. Takže to všechno má za cíl během několika let tady vytvořit úplně jinou společnost, do toho zcela jasně navazuje i příliv imigrantů cílený, organizovaný, tak aby se ta Evropa promísila a samozřejmě ta hysterie, když je někdo, kdo může to kormidlo otočit, kdo ho může změnit, ten směr. Když se tady objeví člověk, jako je v Maďarsku Orbán, na Slovensku Marian Kotleba, v Itálii Salvini, ve Francii Lepenová, tak samozřejmě všichni tito lidé jsou okamžitě cíleně vlastně terčem médií, vyšetřování policie, prostě všech, když nedávno to vyplynulo že v Itálii hrozí stíhání Salviniho za nějaké věci proti imigrantům, Lepenová, to zase hrozilo vyšetřování za nějaké prý údajně špatné financování politické strany. Prostě jsou to všechno zcela jasně účelové kauzy, které mají takovéto politiky prostě zdiskreditovat. Je to tak, um... Mateo Salvini mu v podstatě po puči odstaveného od moci, to byl puč, nic jiného, tak mu hrozí 15 let vězení mm -hmm. za vlastenectví v podstatě. Marin Lepenová byla vydaná v minulém volebním období Evropského parlamentu, tak byla vydaná policií Zbavená imunity. Ano. Za sdílení dva roky ano. starého videa, jenomže ho na svým Twitteru sdílela ano. zaplatila nějakou pokutu. Mhm. Teď je zase trestně, protože jí rostou preference, ano. zase jí rost, a zase je stíhaná. U nás ať nejsem fanoušek Andreje Babiše, protože já jsem přesvědčený o tom, že je řízený z Langley. Já taky nejsem jeho fanoušek. To je... Ale to, co se děje tady s ním a milion chvíle, které jsou evidentně placeny od Sereše, tak to je jak přes kopírá, všude Určitě, stejné. přesně tak, ano. Nehledě na to, a to ještě také musím zmínit, že už se na Slovensku vlastně připravují další kroky, aby Ludová strana naše Slovensko mohla být znovu postavena před soud, případně čelit zákazu e, činnosti a rozpuštění. Takže to o tom se tady uvažuje, protože ten první pokus nevyšel. To bylo jako v případě dělnické strany, která v roce 2009 ustála, a ustála, no, ano, ano. a rozpustili to až v roce 2010, kdy to měli samozřejmě už e, jinak připravené všechno. A já si myslím, že klidně po parlamentních volbách může, může nastat situace, kdy skutečně budou usilovat o rozpuštění Ludové strany naše Slovensko. Nicméně, Myslím si, že i kdyby k tomu nakrásně došlo, tak Marian Kotleba už má dnes takovou pozici, že může bez problémů v té činnosti pokračovat dál, pokud by nepřijali zákon, jako je v Německu, kdy součástí třeba rozpuštění politické strany zákaz. je i zákaz činnosti ano. toho konkrétního politika a představitele té politické strany, která je rozpuštěna. Je to přesně tak, ta, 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 ta Evropa se fašizuje? Přesně ano. Výhodou má uh, politik, jako je, jak to je, jako je, Viktor Orbán, kde on má v podstatě takovou podporu, že ty, tyhle ty liberální serešovské uh, složky tam jsou tou veřejností v podstatě jakoby zatlačeny do defenzí. Oni jsou tam vnímáni jako nepřátelé. Jako nepřátelé, taky v Serešovu univerzitu vyhodil, že ho Babiši chtěl dát do Prahy, ano. jo, tak co si budeme povídat. Ale jinak v celé té Evropě to je, podívej se jenom, jaký má problémy Hert Wilders v Holandsku, mm -hmm. že no, no. ta jeho strana už, tak jak byla, jak byla našlápnutá, mm -hmm. tak už je utlučená mm -hmm. v podstatě a dneska to je 5-6% uh, strana. Uh, Vladimíre, uh, víš, já nechci nějakým způsobem oživovat takové ty staré věci, ale já jsem přesvědčen o tom, že Kdyby dělnická strana nebyla rozpuštěna v roce 2010, tak bychom byli taky o kus dál. My jsme no vlastně začínali znova s tím cejchem, no který jsme měli, a vlastně to, že nás rozpustili tři měsíce před parlamentními volbami, s tím cejchem, který jsme měli, tak to samozřejmě bylo pro nás velice těžké a přesně nás to samozřejmě v tom, v tom zastavilo, v té naší činnosti. Takže bohužel. K tomu se uchylují právě ti, kteří mají neustále plná ústa demokracie, kteří hovoří, jak je nutné dodržovat demokratické principy a bla, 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 neustále dokola, ale ve své podstatě postupují naprosto totalitně a bojí se skutečně národní opozice. Ano, oni se bojí lidí. Ano, lidí bojí se názoru lidí. Zastaší. Bojí se bojí, se, ano, bojí ano, se názoru zastaší. lidí, protože jak milion chvilek. Eh, tak eh, další tyhle lety člověk v plísni a ano, ano, evropské přesun. hodnoty a tyhle ty neziskovky, které jsou placeny špinavými penězi z Ocereše a z norských fondů a americké ambasády a, a dalších, tak eh, oni se bojí lidí. A na Slovensku se to právě odrazilo v tom, že potom to vygradovalo, že teď má ve všech průzkumech veřejného ano. mění, které mu ty. Agentury nejdou vůbec na ruku. Ano, přesně tak. A přesto tam musí, ano. Přiznat, musí přiznat, že přiznat, že, že má ne. takovou ano, ano, Musí přiznat ano. takovou podporu, což už něco signalizuje. A když jsem viděl ty některé záběry z těch mítinků a mluvil jsem s těmi lidmi, tak prostě ty lidi už dneska na tom Slovensku mnohdy a mnohde prostě je jim úplně jedno, co o nich říkají a jdou na to náměstí, jdou je podpořit. Tak je velice dobře, že Marianovi Kotlebovi se povedlo dát dohromady na svoji kandidátku i zástupce jiných menších politických hmm, subjektů, hmm, kdy tam ty strany mají uvedenou svoji značku. Je tam strana, která se opírá o činnost kněze Mariana Kufy, což je velice populární kněz na Slovensku. Takže to si myslím, že je velice důležité a skutečně to, jak říkám, každý hlas k něčemu, a může to určitě prospět. A já bych si přál, aby třeba i v České republice došlo k takovému, když to řeknu, propojení, podpoře, prostě na té jedné národní frontě. Tak ono, mezi náma řečeno Tomáši, já tady vidím a sleduju tu scénu velice pozorně a už dlouho dlouhodobě, dlouhodobě bych řekl. Takže. Já tady opravdu nevidím jinou vlasteneckou relevantní stranu, než jsou SPD a dělnická strana. Bohužel, dělnická strana je strašlivě, strašlivě poškozená tím cechem. A, a teď to říkám nerad, ale podporuje tohleto mínění mezi veřejností i prezident Zeman. To samozřejmě ano. Jo, protože asi několikrát. několikrát a... Naposledy při svém inauguračním projevu, U... když byl znovu zvolen no. do funkce. Takže, takže, je to velice těžké, ale jinak, jak ty vnímáš tu alternativní politickou scénu, ty, ty, tak já tomu říkám rádoby vlastenecké, ale oni to třeba myslejí dobře, jo, ty vlastenecké strany. Já tady nevidím žádnou stranu, která by mohla proniknout a získat zájem voličů občanů nad 5%. Já si myslím, že a my už jsme byli toho účastní mnoha takových prostě různých pokusů, oslovení pro o tom, abychom postupovali s někým společně. My jsme se nikdy nebránili nějaké spolupráci. Ale to taky nikdy nevychlo. Taky to nikdy nevyšlo, ne z naší, ne naší vinou, protože vždycky e, nás někdo bodnul dozad, obrazně řečeno. Ale e, samozřejmě třeba mě těší v poslední době to, že dochází i k setkávání, e, a mně se velice líbilo, jak si byl třeba přítomen a byl tam pan doktor Petr Hampl na té naší akci Inventura 30, výročí 17. Ano. listopadu a. E, je i dobře, že se setkávají třeba, když to řeknu, takovéto intelektuální národní kruhy, jako bylo třeba na příčo, v těch příčovech ano. loni v srpnu. To si myslím, že byla velice také povedená akce. Bude se a opakovat. To by bylo fajn, protože to si myslím, že je i cesta, jak jít opravdu do budoucna a jak já pořád říkám, přestat se bát sám sebe toho druhého a prostě nacházet k sobě cestu. A já si myslím, že třeba v těch příčovech a i na těchto dalších podobných akcích tak je určitě fajn, když prostě se ty lidé poznávají a kdo mě třeba viděl poprvé nebo opakovaně, tak si myslím, že si udělá potom úplně jiný obrázek, než který je třeba pod vlivem Mediálně, těch mediálních ano, ano, informací. Masáži. Tak přesně, takže je to určitě dobře, příští rok nás čekají parlamentní volby, tam samozřejmě bude určitě nutné, aby ty strany spolupracovaly a podpořili podle mě nejsilnější subjekt, který má šanci uspět. To si myslím, že jde nám o úspěch o národní programy, o národní vize. A ne, ne o osobní. Ne osobní. Já pořád říkám, že já mám obrovskou výhodu, protože mě politika neživí, takže já nejsem vlastně vázán, abych měl nějakou funkci, abych měl nějaký plat a uh, mám v tom směru třeba mnohdy výhodu, že se k tomu neupínám, mm, mm, mm. Uh, abych měl nějakou funkci, takže uh, skutečně uh, nám nejde ani o tu pozici uh, osobní, o nějaké korito a a místečko, ale o to, abychom podpořili ten nejlepší program, který bude možný podpořit. Ale hlavně, aby to byl program na záchranu, tenhle republiky před tím, co nám zrozí. Protože já si myslím, že ten boj, který třeba probíhá dnes na tom Slovensku, tak bude podobného ražení právě příští rok v České republice, Mano protože bude. určitě půjde, půjde o hodně a uh, každý hlas bude důležitý. Každý hlas, národní hlas, bude důležitý, aby nepropadl, aby byl skutečně účelně uh, vložen na záchranu naší země. Já jsem byl nadšen z těch příčov, když jste si na to ale zjistil jsem posléze, že i tam byly různé animozity. Vladimír určitě. to My jsme a... se o tom bavili na základě, když vznikla ta hysterie, že Vanda tam byl uh, s Hamplem a, a setkal se tam Ale A tam vža... byl ještě další mimo no, jo, Rozumím, rozumím. No, protože to jsou, opravdu jsou někteří lidé. Ano kteří nedokáží přenést přes srdce, že se tam setkají s člověkem, který má stejné směřování, ale poněkud jiný názor na maličkosti. Ano. Jo. Já, já říkám, co je pro nás v dané chvíli podstatné. Tak. Záchrana naší země, aby naše země byla suverénní, abychom si vybudovali zase zpět svoji uh, suverenitu, nezávislost na Bruselu a pak se můžeme bavit o tom, jestli, já nevím, daň má být 10% minus 9, nebo jestli máme mít omezení předjíždění kamionů, nebo jestli máme mít, já nevím, profesionální armádu nebo základní vojenskou službu na půl roku a podobně. To jsou prostě všecko v dané chvíli nepodstatné maličkosti. Přesně tak, protože tak. pokud ztratíme suverenitu, ke které nás tlačí Evropská tak komise, už nic. tak už si o tomhle nemusíme bavit. Přesně tak. Jo, to je, to je celkem normálně. Da, dek, už jsme narazili na domácí normál, na scénu, mě teda zaprvé pobouřilo na kongresu ODS a byl jsem rád, že. Ten kongres ODS dopadl tak, jak dopadl, protože si mnoho lidí, kteří ještě koketovali s tím, že by volili ODS, uvědomili, co to tam je za lidi. Ale dvě věci mě tam zarazily. A teď nemluvím o tom řeporící Magorovi, novotnému. Za prvé, že neměli nikoho na místo předsedu schopnějšího. Aha. Nežli agenta CIA Vondru, obstarožního, a za druhé, že pan Vondra tam zcela jasně nastínil to, co dostal někde v Langley mm -hmm. nebo na americké ambasádě napsáno do, do toho scénáře. Ano. Jak ty se díváš, protože on to neřekl jen tak pro nic za nic. Samozřejmě. To, bylo, to bylo přesně načasované účelové. Jak ty se díváš na to, co tam prohlásil? Že by se měla v Mošnově uh -huh. vytvořit strategická letecká základna Spojených států. No, já jsem za prvé rád, že to řekl. To Můj je rád. jedna věc, ano. protože tím odkryl karty. Ano. On to řekl na rovinu, on to řekl, a každý z občanů případných voličů, a dnes už třeba nevoličů, si může udělat obrázek, co je dneska občanská demokratická strana, že prosazuje samozřejmě větší okupaci větší závislost na Spojených státech amerických a ještě větší a prohlubující se ztrátu suverenity naší země. Takže e, mě to nepřekvapilo, že to takto řekl zrovna Saša Vondra, o kterém to víme, že jak říká on sám o sobě, že to je starý Havloid. Ano, ano, to a skutečně je zarážející, že ODS e, nedokáže jít úplně jiným směrem a že to je jiná strana. To dneska není žádná demokratická, ani občanská, ani konzervativní. To je prostě liberální strana. Ano, čistě. A e, mě se přiznám zklamalo a ještě by to byla taková perlička, že neuspěl Pavel Novotný v pozici a boj o toho místopředsedy. To já jsem mu to přál. Já taky. Já jsem mu opravdu fandil a říkal jsem si: To by bylo vynikající. Ano, já taky. To by byla dobrá ano. vizitka, kdyby tento řeporijský exot a tohle bulvární prase bylo místopředsedou ODS. Takže mě to mrzelo a uh, skutečně. Tam, jak potom docházelo k těm různým šachům u Jenny a neuspěla, ta z toho byla chudinka celá špatná, asi protože si myslela, že to má 100% jisté. Takže to, co se potom dělo, i ukazuje vlastně na tu vyprázněnost té politické strany, která neměla připravenou žádnou alternativu. A pokud si někdo myslí, že ODS je cestou, nebo stranou budoucnosti a cesta do budoucnosti, tak já si myslím, že právě ten kongres ukázal, že vůbec ne. Že to je velice špatná cesta a že to e, dneska není žádná strana, která by stala za to vůbec volit. A co mě zarazilo to máš ještě no. víc. Od Saši Vondry starého, mm -hmm. o tom se ví, že to je agencia její. Tak o to se to dalo čekat. Ale Vyjádřil se primátor Ostravy, mm -hmm. že Mošnov patří pod Ostravu, za ano, jméno si nepamatuju, ale je byl zvolený za ano, mm -hmm. který tuto myšlenku velmi přivítal mm -hmm. s tím, že by tam snížila ta strategická základna letecká místní nezaměstnanost. Mm -hmm. Jenomže, On si asi neuvědomil, co to taková strategická základna, a to tam je důležité to strategická. Co to je? Když by to byla klasická letecká základna, tak to je v celku pohodě. Jakmile je strategická, vzpomeňme si jenom, jak američani bojovali za zachování strategické základny v Turecku v mm -hmm. Tam jsou totiž ve strategické letecké základně uloženy jaderné zbraně. Mm -hmm. A co to znamená? V okruhu 25 kilometrů žádný vstup místních mm -hmm. neplatí tam české Urovské zákony. omezení. Ano. Neplatí tam, neplatí tam uh, usnesení zastupitelstva, to znamená tam místní mm -hmm. samozpráva. Tam je to v podstatě vyčleněné území Spojeným, Spojeným státům. Co tyhle naříkáš na to, že i jsem hejtman z toho, toho teda hejtman, to byl nestarosta, hejtman toho kraje No, zase, politik ano, a mě to nepřekvapuje, že oni takovýmto směrem uvažují, protože oni jsou velice flexibilní a jistě si pamatujeme, a nemůžeme chodit daleko, třeba stačí se podívat do Evropského parlamentu. Kdy oni politici za Ano hlasovali pro přijetí různých protinárodních deklarací, ano. sankcí vůči Maďarsku, Polsku a podobně, Pantelička a další. Takže mě to nepřekvapuje. A znova se potvrzuje to, co jsme tady také říkali několikrát, že hnutí Ano není žádnou národní stranou, že to je strana, skutečně, která jde pouze o moc. A pro tu moc je ochotna udělat cokoliv. Takže to, že si říkáš, že by tam bylo to strategické území, ano, to je přesně ono. To by bylo vlastně území spojených států, ano, které by bylo vyčleněno z naší mapy a tam bychom si nemohli vůbec my nic dělat po našem. Žádné zákony no určitě ne protože samozřejmě by tam pracovali američtí občané, byli by tam všechny Prověřený. při prověření lidé, takže to jsou takové naivní představy, které samozřejmě ale mají za cíl otupit případně ty negativní nálady veřejnosti. takže proto se řekne kdyby tady byla ta strategická letecká základna, to by bylo pracovních míst, to by jsme se měli dobře... To jsou lži. No přesně tak, samozřejmě. Nic země. jiného než vyložené lži. Ano. ano, v podstatě k tomu, jak jsem se o tom začal zajímat, ono už to k tomu směřuje. Omezuje se mm -hmm. na tom letišti Léhošenáčka, se omezuje provoz. Mm -hmm. uh, Spevňují se všechny příjezdové cesty na to letiště, hmm. aby tam potom, kdyby náhodou vyjížděly ty tanky a kvíle to uneslo, tak se to zpevňuje. Mostky se tam předělávají, rozšiřují se silnice. Prý. Navíc tam se zavírá blízký důl, aby ani ten nemohl narušit. Jo, no, rozumím, to. ano. ano. Takže, Takže všechny ty kroky vlastně směřují k tomu, že někdy v budoucnu. By mohla tato varianta nastat. Zcela jednoznačně. Já bych to řekl ještě ostřej. Hmm. Vondra jenom prohlásil veřejně to, co se tajně už ano. asi delší dobu připravuje. Ano. To je možná. ano. A on byl ten, který. On byl, nesel... ten, on byl ten posel, ano. Ten posel, ano, přesně tak, protože se to na něj nemůže svíst. No. <laughs> on má svý jistý na 6 let v Evropském parlamentu. Přesně tak. Tady v té se si může kafrat, co chce, ale Tomáši, Další taková věc. Prosím tebe, jak ty se díváš na fungování českého ministerstva z zahraničí? Když na takovouhle věc zapé zahraničí obrany vlády, na takovouhle velmi důležitou věc zkrátka házej bobek. Nic nic se neřekne, nic. No, přesně. Měla by po hmm. takovémto prohlášení, které zaznělo na kongresu ODS, což je prostě parlamentní strana, ne? druhá tak, nejsilnější ano, tak by měl logicky následovat hmm. uh, verdikt, jak říkáš, Ministerstva zahraničních věcí, uh, které by mělo nějakým způsobem zcela jasně říci stanovisko, ano, směřování, ano. jakým způsobem to bude nebo nebude. Bohužel, České ministerstvo zahraničí, a to není jediné ministerstvo, ale ono jich je víc, tak je ministerstvo, které je řízeno prostě politickým nýmandem, asistentem bývalým, pochepetříčkem. No, no. No tak prostě nemůžeme očekávat, že tam bude něco fungovat tak, jak má. To tak prostě je. A skutečně uh, to je ministerstvo zahraničí, ministerstvo vnitra, uh, ministerstvo... Ale ani pra... ministerstvo obrany, pan vůbec, Metnar, pan nic, ne. ani slovo. No, uh, hlavně, víš co, Vladimír, ministerstvo obrany a vůbec pan minister Metnar, mně připadá, že je jaksi neviditelný. neviditelný že? Jo? Já ho nevidím ani v médiích, hmm, já teď hmm, jsem hmm, o něm snad četl, je to, je to den, dva, ale jinak on se nevyskytuje nikde. To je neviditelný ministr. Asi máme naši armádu v, totál, v totálním pořádku? Krá, asi, asi ano, asi máme určitě krásnou armádu. Vždycky někam vyšleme nějaký takový ukázkový prapor pár lidí, abychom mohli ukazovat světu, jak to máme u nás perfektní. Sice zbytek armády se rozpadá, máme nadbytek různých kancelářských vojáků, ale. Uh, skutečné vojáky, může do terénu, tak to máme opravdu jenom pár, jenom tak poslat těch pár lidí někam. No, takže no, no. takže uh, já si myslím, že víš co, celkově celkově uh, je ten výsledek tristní, co se týká vládnutí, protože uh, určitě je neštěstím to, že jsou tam sociální demokraté ve vládě. No, to, si, no, to, no. Si myslím, to si myslím, že je naprosto alfa a omega všeho. Uh, to je prostě takové ty socialistické maníry, různé ty rovnostářské teorie, to, co je dneska všude vidět ve světě a dneska třeba čerstvá věc, a to jenom to spojím k tomu, v Berlíně si dneska zastupitelstvo odhlasovalo, že se pět let nesmí zvyšovat nájmy bydlení. Zase. Bavili jsme se vždycky o tržní ekonomice. Byla to naše Mantra. Ano, ano, mantra. Jo, ano. Prostě kdy, kdy se mluvilo o tr kapitalismu, tržní Vás ekonomice. Starší. Přesně tak, prostě bylo to něco, co jsme si říkali, to je fajn, prostě bude ten trh to určovat, bude to fungovat. A najednou vlastně v Německu, které bývalo naším vzorem, co se kapitalistickým, týká, přesný, vzorem, kapitalistickým vzorem, k čemu jsme se upínali po roce 1989 a říkali jsme, už aby jsme to Rakousko a Německo dohnali, aby jsme se měli dobře, nejdřív to slibovali do dvou, do tří let, ono to nedošlo ani za třicet let, ale to je jedno. Tak dneska vlastně zastupitelstva e, velkých měst, konkrétně tady Berlína, přijímají takovéto usnesení. No tak tady je asi něco špatně teda. No ale my máme taky tak skvělou Maláčevo, Ano, ano. <laughs> která prohlásila, ano. když teď ty nájmy jdou tak nahoru, ano. že většina těch důchodců, kteří bydlí celý život, 60 let, 70, v jednom nájemním bytě, to nemůžou uplatit, tak ona říkala, no to je jejich vina, že si měli myslet na stáří a ano. měli si pořídit vlastní bydlení. No, jistě, ano, sam to, to, je tohle my sociální demokratka. A, víš co, to může říct pouze... Člověk, který nepobral všech pět pohromadě, Ten, to, jako, to nemůže říct normální člověk. No, nemůže právě. No. To prostě. Z ČSSD. Uh, přesně tak. No, protože z ČSSD se rekrutují všichni ti Petříčkové, no. Maláčové, Alhamajdové. To, to je prostě jedna banda. banda ano, to je jedna banda. A já se těším a doufám, že tato banda neprojde příští rok v parlamentními volbami, tak jako neprošla v loňském roce evropskými volbami. A já doufám, že skonečně tato ostuda politiky zmizí z našeho parlamentu. Tam doufám, že já, to tak... já, taky doufám, já taky doufám. A teď se zeptám ještě na další takovou velkou záležitost. Nebudeme probírat, že v letošním roce má být, a už se to děje, 60 cvičení v cizích válkách nás, ano. z toho pět bude bez účasti mm -hmm. českých vojáků. O tom jsem hovořil s místopředsedou Braného výboru mm -hmm. sněmovny, panem, panem Výchem. Ano. Ale zeptám se tě na jednu věc. Jak se díváš na to, že. V Dubnu má být ohromné cvičení v pobáckých zemích, mm -hmm. částečně v Polsku, to znamená ano. Okolo, okolo Královce, tedy mm -hmm. Kaliningradu, ano. kde má být. Teď jsem četl, že jsem vozí po lodích 500 tanků američani mm -hmm. a bude tady pár vojáky na to, 40 tisíc vojáků, 132 tisíc amerických. Bude to na kraji toho, té Ruské federace. Jak vnímáš to tedy ten fakt opětovného vyeskalování nebezpečí vzniku horké války. Já si myslím, že to je pořád opakovaný pokus, protože to probíhá vlastně, já bych řekl snad každý rok, ano. kdy jsou takovéto pokusy, byla to snaha na Ukrajině vyprovokovat Rusko v těch pobaltských zemích, neustále to sledujeme, takže se dráždí vlastně Rusko jako ten největší nepřítel v Evropě. A samozřejmě je špatně, když se na tom podílí Česká republika. Bez pochyby. Tak jako bylo špatně, když se Česká republika podílela na bombardování Jugoslávie. Tak ona se nepodílela. A, ano, ale byli jsme členem na to. 14 tak, dní. No, no, ale bohužel ten, jak říkám, ten vstup byl načasovaný tak, právě kvůli tomu, tak, přesně, aby mohli přeznáčeli bohu, Bohužel, bohužel. Takže takže já bych si samozřejmě přál, aby takováto cvičení u nás nebyla. Logicky. Protože si myslím, že a já pořád nechápu a to zase musím jako nad tím kroutit hlavou a zvedat pověstně to obočí, jako zvedal Václav Klaus starší, že jsme se nepoučili z té historie. No. Víš, že po roce 89, že jsme neskusili tou jinou cestou té neutrality, skutečné suverenity, že jsme si to nedokázali na těch vítězných mocnostech prostě vyjednat Probrat to takovou pozici, jakou si třeba vyjednalo po roce 1989 u sjednoceného Německa Polsko. To bylo úplně v jiné pozici a bohužel naši politici zase propásli tu možnost, která po roce 1989 byla. A my jsme z jednoho chomoutu, když jsme byli ve Varšavské smlouvě, tak jsme okamžitě museli vstoupit do jiného chomoutu. Ale to Tento... udělali Poláci taky? Samozřejmě, ale Poláci jsou tak nějak, jakoby, když to jsou řeknu... Pro američtí, proti byli, Přesně, ty byly víceméně pořád takovýmto způsobem. Když to u nás, si myslím, že jsme tu cestu měli zvolit úplně jinak a jinou. A uh, skutečně uh, ty pamatuješ o něco víc, protože jsi uh, o pár let zralejší než já. Uh, tak samozřejmě pamatuješ 68. let. No, pamatuješ, jak sem vstupovali uh, mm -hmm. rus, ruská voj, nejenom tedy sovětská vojska, ale pěti států Varšavské smlouvy. Ale uh, my jsme je vnímali jako okupanty. No, ano. A proč dneska naši vojáci musí působit jako okupanti v jiných státech, kde oni nestojí? A to si jenom, to přesně, si, tak to si jenom namlouváme, že tam zachraňujeme mír a že tam bojujeme proti terorismu a proti islamismu. To jsou takové ty hezké řečičky, které jsou úplně k ničemu. Protože nalejme si čistého vína a řekněme, ano, naši vojáci jsou v pozici okupantů ve státech, kde je prostě nikdo nechce. Ve službách spojených ano, států přesně a tak. pro spojené státy. Ano. A navíc říkáš na to, že když si pan režisér Marhoul jinak tak velitel... Ježíš, takzvaných... to, je taky, to, je taky, pro americký fanatik, ale... Velitel takzvaných aktivních záloh prohlásil, že v Afganistánu bojují naši vojáci za Prahu. O, je to blázen. Jako to, to, nemůžeš, to, nemůžeš, jinak, to nemůžeš jinak říct, protože prostě to jsou tak jakoby falešné fráze, já myslím, že snad tomu nemůže ani věřit on. No já nevím, Jako já nevím, tomu, jestli. Jako... tomu věří, tak mi hodí to. <laughs> Protože tomu přece normální člověk nemůže věřit, že bojujeme v Afganistánu za Prahu. To. Jako prostě. A co říkáš ještě tomu, to Tomáši? Četl jsem zajímavou statistiku. E, procento strát v Afganistánu ano. vzhledem k počtu vojáků. Mm -hmm. My jsme tam přišli o 14 vojáků. Mm -hmm. Víš, kdo má největší percentuálně počtu vojáků ztráty v Afganistánu. Asi my tedy. tady. Protože samozřejmě my máme no. určitý limit. Ma malý, malý. Ano malý... přesně tak. A když to tedy porovnáme s těmi ztrátami, ano. tak samozřejmě procentuálně, ano. Ano. ano, ano. To ano. jsem zžíral, že my stát, kterýmu do toho v podstatě vůbec nic není, tak máme největší procentuální ztráty vojáků. Vladimíre, to je přesně ono, protože prostě západní svět, Brusel, NATO, Spojené státy prostě vygradovali války v těchto státech Vygradovali války v Afghánistánu, v Líbii, v Sýrii, Irák. v Iráku, v Ira snaží se Irán ja, no, no. samozřejmě a, a kam to vedlo, no vedlo to samozřejmě ke ztrátě sta stability toho regionu. Naprosto jasně vždyť Libie byla prosperující zemí no. za Kadáfího. prostě Ale on ja Irák. taky Samozřejmě a, to byly prostě prosperující bohaté země. A e, tam vůbec se nemusel mít nikdo obavy z toho, že by utíkali masy lidí někam do Evropy, protože by je tam o tamto nikdo nepustil. To byla jedna věc. Ať si tam dělali, co chtěli za těma hranicemi. Já pořád nevím, proč my, jakoby, když to řeknu, Západní Evropa nebo Evropa jako taková. Musíme určovat někomu, jaký má mít režim, kdo tam má vládnout, jaké tam mají být zákony, jaké mají mít auta. Teď jim tam už budeme dávat elektroauta, elektrokola, já nevím, co všechno. No prostě, skutečně, já mám pocit, že ten svět se v poslední době zbláznil, no. a že těch bláznů a cvoků je kolem nás čím dál tím víc. Je to tak. Přejdeme na další okruh otázek a zase se vrátíme nám do České kotliny. Já jsem zase nedávno zjistil, jak jsou zastupitelé, řekl bych, nejednotní, abych tak řekl. Když si platívalo, za první republiky platilo, a byly také zastupitelstva, a byly mnohem členitější, že když jedno zastupitelstvo něco rozhodlo, takže to bylo rozhodnuto a už se to nechalo. Když to tady jedno zastupitelstvo pražské uh -huh. rozhodlo, že na staroměstském náměstí nebude stát takzvaný Mariánský uh -huh. sloup, uh -huh. toto nové zastupitelstvo to revokovalo, zrušilo uh -huh. a rozhodlo, že tam může stát. Uh -huh. Já moje otázka nezní, co se týče Mariánského uh -huh. sloupu, ale jak by si vysvětlil, tohleto chování těch zastupitelstev, že každý volební období se revokují a mění se v podstatě pro lidi zásady a podmínky. To je samozřejmě nesmysl a chaos, protože já se obávám a myslím si, že to současné, když už se bavíme teď o tom konkrétním případu toho Mariánského sloupu, tak já si myslím, že to nebude konečné stanovisko, že to se ještě změní. Až bude zase po dalších volbách, tak se to zase bude revokovat a může to být výsledek úplně jiný. Takže budeme stavět, bourat. Takže podle mě to je samozřejmě nesmysl, protože tato, když to řeknu, chaotičnost se projevuje ve všech oblastech ve stavebnictví, protože velice dobře máme mnoho příkladů, kdy se rozhodlo zastupitelstvo některé městské části něco vystavět, pak se mezi tím proběhly komunální volby a samozřejmě to nové zastupitelstvo už to nechtělo, nechce, takže zrušilo třeba některé zakázky, smlouvy a podobně, konkrétně na Praze 7, tam byla rozestavěná a je tam rozestavěná nová radnice, to měla být, hmm. je to u Palmovky a dodnes to tam stojí jako takový prázdný pomník. Ano. Takže to je také na základě toho, že vzniklo nové zastupitelstvo, kterému se zdála ta zakázka drahá, neefektivní a je to samozřejmě potom nesmysl, protože já si myslím, že pokud se něco rozhodlo, tak by to mělo platit bez ohledu na to, jestli vznikne nové politické rozložení sil a bude tam někdo jiný a podobně. Protože to může se projevit i potom v takové důležité otázce, jako je třeba důchodová reforma, o které se neustále hovoří, že by měla být nastartována. <hým> za, posledních, let. za posledních 30 let jsme se nedočkali ne. ničeho, protože. Ti politici nejsou schopni se ničeho dotknout, shodnout prostě tak, aby to platilo, aby ten systém byl jasný, zřetelný a neměný, aby ta pravidla byla stejná. Protože věm si, že nečasová vláda zaváděla ten třetí nesmyslný důchodový do kterého se nikdo nepřihlásil. To, protože to byl podvod. Až... Vlastně. Samozřejmě <laughs> Takže Takže logicky občané na to nenalétli. A místo toho, aby stát začal skutečně analyticky zjišťovat, kde může vzít peníze na důchodový systém, aby měli spočítáno. Zdali je tedy lepší zvednout o pár procent odvody do toho systému. Zdali zredukovat veškeré platby, které jsou do zahraničí ve smyslu placení neziskovek, podpora migrantů. To nejsou totiž žádné zanedbatelné částky. To, jsou částky. to jsou obrovské miliardové částky, které nám proplouvají někde komínem. A konec konců, názorný příklad byl nyní, když se třeba zjistilo, ukázalo, že na aplikaci, na prodej dálničních elektrických známek by byl stát schopen dát 400 milionů. 400 milionů by byli schopni dát za uh, nějakou aplikaci, aplikaci software, uh, který prostě by stál desetinu toho. No byli by, byl by schopni to pořídit za 40 milionů. Oni by to dali klidně 400. A teď si vem, a to, my si to nemusíme tady vyprávět, to uh, víme, jsme oba realisté, kolik takových zakázek na každé ministerstvu je. Ale nejenom na každé ministerstvu. Všude. Na, na radnicích. Přesně. Co se týče IT, ta, technologie, ano. to je Černá díra, Přesně. tam tečou miliardy takže, korun. Takže potom, logicky, když ten stát neumí hospodařit a vyhazuje prachy, z okna, no tak pak najednou pořád kouká, kde by tedy jak si ty důchodce e, trošičku přitáhl. A tak se bavíme o tom, že důchodová reforma bude znamenat, že se bude chodit do 70 sedm, do důchodu, že budou mít všichni nějaký minimální důchod. No a holci budete muset nějak pomoct potom sami. E, to znamená, že budete muset dělat do té doby, dokud padne, než padnete, dokud vám to vůbec půjde. Takže to jsou naprosté nesmysly a znova to ukazuje, že ten stát není schopen zabezpečit ty základní funkce, které by měl mít. To znamená bezpečnost a postarat se o své občany. Protože když ty nebo já celý život odvádíme obrovské částky do toho systému, no tak potom chceme také, aby ten stát nám to nějakým způsobem vrátil. Logicky. Mně bude 1,70 a do dnes... Na to, Vladimíre, na to nevypadá. Dobře, ale někdy se cítí navíc. Ale chci říct jinou věc dodnes odvádím státu daně. Ano. Protože ano. z důchodu bych nevyžil. Samozřejmě. Takže ano. pracuji ještě. Ano, ano. Dodnes odvádím státu ano, daně. Ano. Ale na, sám to řekl premiér Babiš u Merkelové, když mu vyčítala, že nechceme zvýšit na 2% HDP ano, zbrojení, ano. aby se kumovali americké šunt. Sama Merklová to odmítla, že, že mají 1,53 a že, že to stačí. A jí tehdy, a bylo to v médiích, řekl, 800 miliard až bilion korun ročně odplouvá ano. na všechny možné způsoby z republiky. Ano. Ano. Eh, pak jsem čet, a říkal to tady u mě ekonom eh, Karel Janko, to je -ekonom, ano. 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 že 400 až 500 miliard korun ročně odvádí korporace od nás. Tak si vem, kdybychom tento odvod těch korporací ten, to, jsou, to jsou v podstatě oni, to tady zaplatí jenom daň příjmu, no, ale ty ono, dividendy, ono, ono. ve formách dividendy, oni to. Ale u nás, když máš podnikatele a má dividendy, no tak ty musí zdaňovat ještě jednou. Ale oni si ne, oni je odvezou. Jak bys měl ten stát postupovat, Tomáši? Jak, jak, jakým způsobem? No tak samozřejmě bym především měl chránit uh, za prvé by svoje bohatství, svoje zdroje a měl by samozřejmě postupovat tak, aby se ty strategické podniky, které. Se nesmyslně zprivatizovali v 90. Ano. letech, tak aby se vrátili do rukou státu, protože to je to naše bohatství, ze kterého můžeme čerpat a ze kterého můžeme potom financovat právě i třeba otázku důchodů, důchodové e, reformy. Takže e, pokud jsme se všeho zbavili a nezbylo nám nic, no tak logicky to můžeme těžko ovlivňovat, jak říkáš, potom ty dividendy, veškeré e, ty zisky odcházejí do zahraničí, ano. potom nemáme nic. No takže logicky s tím Není na ano, logicky s tím souvisí uh, jednoznačně vrátit strategické podniky do rukou státu. Suroviny. Suroviny, tak abychom mohli z těch zisků právě financovat tyto důležité oblasti jako je důchody, školství, zdravotnictví. Mandatorní výdaje. Přesně přesvědě, tak, Máme 20. hodinu, Tomáši, uteklo to zase jako voda. Hrozně. Vážení přátelé, my si teďka dáme s Tomášem šest hodinku pauzy a potom můžete psát už teď, tak koukám, někteří už se, se tady napsali, ale ve na devět budete Tomáši Vandasovi moci volat přímo do vysílání na telefon 731 720 756, ale ten telefon asi většina z vás zná. Takže Tomáši, my si dáme teďka tu A Budeme zadinku, se těšit. A budeme ne? se těšit, a ty si konečně dopiješ v klidu <laughs> ten čaj. <laughs> a už tady sedíme s Tomášem Vandasem, znova ve studiu. Tomáš, ještě jednou dobrý večer. Hezký večer všem, ještě jednou. A my rovnou jdeme na dotazy vás, posluchačů, protože se nám tady to hemží SMS-kami. Takže začnu první. Dobrý večer, pánové. Zdravím jednu z nejlepších dvojic na Soborném rádiu. Jsou tam tři palce nahoře. Co říkáte na prezidenta Zemana a myslíte, že se lidé opravdu probudí včas? Jste borci, píše Michal z Brna. Já jenom začnu, jak začal hovořit o té nejlepší dvojce, jak jsem si představil Šimka Grossmana, <laughs> nebo Sobotu a Šimka a tak podobně. Takže ne, děkujeme za to ocenění určitě. Já myslím, že můžu hovořit i za Vladimíra tady. A co říkáme na prezidenta Zemana? No, já jsem se k tomu vyjadřoval už několikrát, že samozřejmě mě velmi mrzelo a mrzí to, jak se prezident opakovaně vyjadřoval na mojí a na adresu DSS, protože si myslím, že se v mnohých názorech shodujeme, že máme na ledacos určitě podobné myšlenky, názory. A na druhou stranu jsem zase rád, ale že uspěl v těch prezidentských volbách, protože představa, že by tam seděl pan profesor, nevím, Drahoš, tak to určitě by nebylo nic příjemného a myslím si, že by ta země měla v čele hlavy, hlavu státu, která by samozřejmě šla na ruku tomu Bruselu a Washingtonu a všem těm nadnárodním organizacím, to, co dělá dneska na Slovensku prezidentka Čaputová. Takže buďme rádi za to, že tam máme současného prezidenta. Já bych jenom k tomu dodal, v krátkosti, že 80 z 80% s názory pana prezidenta Miloše Zemana souhlasím, že volil jsem ho, celá naše rodina ho volila po, první volbě ano. i v druhé, v každém kole. Na druhou stranu jsou některé otázky, se kterým s ním naprosto nesouhlasím, například s jeho kladným hodnocením naší se v Afganistánu. Já považuji tak, ano, naše ano, vojáky vásil. za okupanty, o to jsme se bavili, za žoldnéře. No. A hlavně jsem zvědavý, jak to dopadne teď s panem prezidentem Zemanem v otázce istambulské úmluvy. No, to bude určitě zajímavé. To, to bude, to bude to takový průběžný kámen. Ano, ano, určitě. Tak jdeme dál. Jen co to? Dobrý večer. Chtěl bych se pana Vanda se zeptat. Jestli bude za Kotlebovce zase kandidovat slovenská hvězda Ondra Jurica Díky Marek od pár Tak oni kandidátky už jsou napsané. Tak Kandidátka je napsaná a Ondrej Jurica kandiduje za stranu Mariana Kotleby. Je na 12. místě kandidátky, takže velice vysoko. A já si myslím, že to je velice dobrý kandidát. Nejenom tedy zpěvák, ale i kandidát politický. A je to fajn člověk. My jsme se několikrát bavili, setkali, takže můžu říci, že to je i kamarád. A určitě, André, uh, se vážím a je dobře, že takový lidé na kandidáce jsou. A já dodám jeden takový střípek, nevím, jestli jsem o tom už tady hovořil. Uh, jestli se, vy, kdo nás pravidelně, tak když tady byl u nás ve studiu Tomáš Ortel. Tak jsem se ho ptal, jestli něco chystá zase s Ondřejem e, Duricovou a on ano, říkal, ano, že ano, že ano. chystají něco a že jakmile něco spolu natočí, takže opět budeme první rádio, které tu nahrávku dostane. Tak jdeme na další. Politici, kteří hájí americké zájmy, by se měli vystěhovat tam, kam je srdce táhne a nedělat z nás síl a zatahovat nás do budoucí možné války za cizí zájmy. Mm -hmm. Mimochodem na Ostravsku se utumuje těžba uhlí, ale tady na Severu se, řeší že, rozšiřování těžby v sousedním Polsku. Co na to Evropská unie? Ptá se Blanka Sliberce. liberce.. No, tak víte Evropská unie, ta bude dělat takové kroky, které jsou v jejím zájmu a uh, určitě nebudou v zájmu hlavním v zájmu České republiky. takže uh, bohužel, to, že naši politici nedokáží postupovat razantně, nedokáží odmítnout takové ty bruselské nesmysly, no tak to nás potom staví do té nevýhodné role a pozice a ta se pouze zhoršuje a zhoršuje. Takže jediným řešením je vystoupit z Evropské unie, obnovit suverenitu České republiky a můžeme pogratulovat Britům, že se jim to konečně povedlo a že zítra z té Evropské unie, z toho molochu odcházejí. Já bych jenom dodal, jak tady píše paní Blanka, že se utlumuje na Ostravsku ta těžba. Ano. To je možná právě z toho předpokládaného jak ano. Ano. výstavy toho strategického z základny letecké. Tak jdeme na další. Zdravím. Bohužel pro zatímní výsledky občanů vlastenců lze schrnout příslovím si štěkají a karavana EU jede dál. Až začne řvát lev, potom budou s hrůzou naslouchat. Síla lva je přece státní symbol Čechů, píše posluchač Jan. Tak to máš no, co, co, k tomu říci? No, já myslím, že bychom si přáli určitě všichni, aby ta síla toho lva se projevila, aby ten hlas občanů byl hlasitější a silnější, ale je to o odpovědnosti a je to také o tom přijít těm volbám. Je to tak. Já říkám jednu věc. Je nás až asi milionů, 7,7 milionů voličů, tak a chodí v průměru okolo poloviny. No, no. A je, je, to obrovská síla. Je to tak veliká síla, proti které ty politici nemají šanci uspět. Pokud by se ti to občané České republice, republiky, vlastenci, pokud by byli, pokud by se rozhodli, tak totálně změní směřování této Určitě země. bez pochyby, přesně tak. Takže to je na nás, na ale všech. Vezmi si, jaká je volební účast do Senátu. Já bych teda Senát zrušil, samozřejmě, protože to je neefektivní a drahá komora, která nám nic nepřináší, ale 10% občanů, 15% občanů rozhoduje o tom, kdo bude sedět v Senátu, jakou bude mít pozici. To je naprosto nesmyslné. No na tady, když odstoupit, odstoupila kvůli zdravotnímu stavu, z jednoho volebního okrsku, tam okolo Horních Počernic, paní Zuzana Baudišová, ano. tak ve druhém kole tam stačilo k zvolení toho nového senátora, syna režizera Smoljaka, tři a půl tisíce lidí. No, no, to je naprosto. To je mandát. No ne, to je naprosto směšné číslo, protože ten e, člověk vlastně má naprosto mizivou podporu e, občanů. Nehledě na to, když se svememe, jaký mandát má prezident republiky, že jo? Ano, přesně tak. To je ano, to se cakramenský. <laughs> Další otázka. Dobrý večer. Na kongres novotník jsem se díval a jedno lze říci, chaos, ti možná v naší politice skončí, ale ty vondrovy řeči o základně na Severní Moravě mě děsí, protože, jak tuším, Lavrov prohlásil, že v případě ohrožení použijí všechny dostupné prostředky k obraně a cíle dobře znají. Tak to mi pověste, co to je za mdlé uvažování pana Vondry, ale k volbám. Člověk pořád nemůže vydýchat, že socia, sociální ve volbách neuspěli a přesto jsou ve vládě. A ještě na tak důležitý, důležitých postech, to je neuvěřitelné. Takže lidé si mohou říct má smysl jít volit? Za mne samozřejmě ano, ale ne všichni tak to mohou uvažovat. Pane Vandasi, ale dobrá zpráva pro vás je, že vám uvolní místo novotní. Tak ať to vyjde. Mariánka Severní Morava. Děkuji. Jenom krátce. Samozřejmě, jak jste i správně psal, má cenu jít k volbám, zcela určitě, protože rozhodujeme o té naší budoucnosti, o tom směřování. Takže chápu, že někdy je člověk zklamán z toho, jak to dopadne a že vlastně jsou znovu politické strany, i ty, které uspěly minimálně a sotva přelezly tu pětiprocentní hranici, tak jsou ve vládě. To je naprosto takové zarážející, ale bohužel to je daň za to, že někteří politici, a teď mám na mysli třeba Andreje Babiše, se bojí jít třeba do koalice se stranou, která má nálepku, že je populistická, extremistická. A e, aby vypadal dobře v Bruselu, no tak raději uzavře koalici se socialisty, kteří víme, jak jsou skorumpovaní, jak tady rozkrádali veřejné fondy, e, peníze, e, různé dotace a podobně ale protože to je ta takzvaně demokratická strana, která je v očích bruselských pánů vnímána pozitivně, budeť by ne, když také socialisté celou tu polistopadovou éru pro bruselsky smýšleli a prosazovali zákony, no tak proto tam třeba tato strana je bohužel, tak toto to někdy... Ale zase to je vina a zásluha voličů. No samozřejmě, protože... Sociální dostali 7,5%. Kdyby dostali 4,9%, tak, tam tak tam nejsou. Přesně tak. Takže má cenu jít k volbám, ale má cenu přemýšlet. No, to je základ všeho. Ano. Takhle oni někteří lidé, u těch socanů je to strana, která má už strašně dlouhou historii. A co si budeme povídat, ČSSD za předsednictví pana Zemana, tak to byla opravdu strana, která myslela na lidi. Aspoň trochu. Na druhou stranu dělala zase svinstva, jako privatizovala banky. Nejdřív jsme do toho nalili peníze, pak jsme je za polovinu prodali a tak dále. Nicméně to, co předváděla už v minulém volebním období socialistická, teda Česko Česká sociální demokracie, tak já jsem se divil, a to je moje otázka, Tomáši. Nedivil si se taky, že i potom, co předváděl Sobotka a jeho skvadra, takže ještě dostali 7,5%? Určitě, jsem... určitě to bylo ještě hodně, ale já bych řekl, že ono to jede pořád ze setrvačnosti, tak, právě ano, ještě ano. z té éry, o které ty hovoříš, ale také je vidět, že to kolečko pomalu. Se přestává točit a zpomaluje, a konec konců projevilo se to právě třeba i v těch volbách do Evropského parlamentu. Projevilo se to i v těch komunálních volbách, kdy socialisté neuspěli v těch velkých městech na severu na ústecko, jako je Děčín, ústí prostě obrovská města, kde měli dřív zastupitele, kde i vládli, ano, tak dneska válce. jsou mimo zastupitelstvo. Takže je to určitý signál právě i třeba k těm parlamentním volbám nebo ke krajským volbám v letošním roce. Já jsem přesvědčen, že v tom příštím roce v těch parlamentních volbách se to kolečko definitivně zastaví. Že já to, se to trváčno... čekám, Tomáši, zaprvé taky, ano. ale já už to čekám teďka v těch krajských, těch krajských volbách vol a v volbách do třetiny senátu, mm -hmm protože vždycky se ano. volí třetina. Kde obhajuje 13 senátorů sociální hmm. demokracie? A taky si všimně Vladimíre, že jak oni lavírují, vlastně pod jakým názvem mají to v těch jednotlivých krajích, jak toho využít a podobně. Aby Jeho tam český by... hejtman Zimola, ten chce být změnou 2020, hmm. takže samozřejmě vědí, že se jedná o ty jejich funkce, o ty jejich korita a že s tou značkou, byť jak je sebestará, tak prostě nemohou. V té skorumpovanosti uh, a to, co tady prováděli, uspět do nekonečna. Proto hledají jiné ano, názvy, představte. ale je potřeba se dívat i na jména. a Určitě nesednou, si je. nesednout jim nalepanou. Tak, eh, pane předsedo, co říkáte na nákazu koronavirem? Ptá se Vladimír Jirásek z Pardovic. Velice dobrá otázka, protože víme, že toto. Vladimír Jirásek je členem. Ano, ano, ano. <laughs> Známe velice dobře. A... Eh, já si myslím, že to přesně je téma, které dneska rezonuje v médiích. A zase, kolik lidí zemře na chřipku jenom u nás v České republice? Za rok 2019 to bylo 2650. Chtěl jsem říct přes 2000 lidí. Tady máme někde v Číně, nějakých 170 mrtvých, nějakých, já nevím dneska, jestli 8 tisíc nakažených, nebo tak nějak to se to číslo mění. Teď se neustále hovoří o tom, jestli se to přenese do toho či onoho státu k nám. Několikrát se tady testovalo na případné nemoci. Já. Takže já. samozřejmě já si myslím, že to je také trošku uměle vyvolané, protože jistě si vzpomeneš SARS, Ptačí, tačí ptačí chřipka prasečí, prasečí no, no, nebo prostě kraf. prostě všel okamžitě si lidi kupovali různé vakcíny nechali se očkovat dneska si zase kupují roušky byť to na to nepomáhá. Ano. Prostě jsou to uměle cíleně vyvolané kauzy. Já jenom čekám jak dlouho bude trvat než se objeví zpráva že se našel lék. Už se objevila. Nebo že se nám no, to posílené, že tak, už nevidíte Takže umět. já si myslím, že za chvíli se objeví že bude lék. V prodeji v České republice, ať to lidé kupují, a zase si farmaceutické koncerny Namastěj. namastí kapsy, ano. protože to je jediné, na čem mohou oni vydělat. Nastrašení lidí, protože vždycky ten člověk má strach a, a o to své zdraví, a tedy bohužel tyto kampaně k tomu jednoznačně slouží. Já jsem to už hovořil v pondělí o tom, pořád na dopisy posluchačů. Já jsem taky přesvědčen, že to je kampaň vyvolaná vyvolaná uměle a jsem dokonce přesvědčen o tom, že ten koronavirus se neobjevil sám od sebe, podobně jako AIDS, nemoc šílených krav a podobně. Ano. Tak, teď tady máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Ostrava, zdravím vás oba dva do studia a chtěla jsem se uh, zeptat na uh, názor pana Vandase. Uh, Taky jako samozřejmě nejsem nadšená, že jsou sociální ve vládě, když dostali 7%. Ráda bych tam viděla SPD, ale to víme, jak to dopadlo. Ale um, Babiš preferoval jako kohaličního partnera nejprve ODS. Myslíte si, že by to bylo lepší? Děkuji, budu poslouchat. Děkuji. Děkuji, také přeji hezký večer. Víte, já si myslím, že by to bylo úplně stejné. Protože ODS a ČSSD to je jedna banda. Tyto strany si vždycky rozuměly, konec konců také společně rozkrádaly právě ty různé ropy, severozápady a podobně, ty finance, dotace. Takže já bych si vůbec nedělal iluze o tom, že by to bylo lepší. Prostě bylo by to jiné, ale určitě by to bylo na stejné úrovni, protože skutečně, jak říkám, tyto strany tady ukázaly, jak ČSSD, tak ODS v listopadové éře, co jsou schopny a bohužel ničeho dobrého tady nedosáhli. Takže nedělal bych si iluze, jak říkám, je to jedna banda. A já bych tomu ještě přiřadil nově vznikající trikoloru. A jenom úplně krátko řeknu, pan Václav Kraldmaš je proti přímé volbě prezidenta, hmm. nejradši by zrušil, je proti přijetí zákona o referendu. Je proti vystoupení z Evropské unie, je proti vystoupení z NATO, je proti minimálním vzdám, mm. je proti tom zvyšováním důchodů a podle našeho názoru, Tomáši, myslím, že se asi na tom shodneme. No. se snaží obnovit ODS z 90. let. Já si myslím, že to, co říkáš, ty body, které si tady vyjmenoval, tak to jsou body, za kterými my jednoznačně stojíme. No ano. Jednoznačně. Ano, my jsme pro odchod uh, ze Severoatlantické aliance, jsme jednoznačně pro uh, prostě obnovení suverenity, přímá demokracie, takže určitě s těmito body bychom takto nesouhlasili, pokud by měly být prosazovány jinak. To je jednoznačně. Uh, teď je otázka, uh, nakolik bude vývoj po parlamentních volbách, nakolik se projeví jestli Trikolora získá vstup do poslanecké sněmovny nebo nikoliv. Samozřejmě je to otázka dalšího jednání. Určitě ale si myslím, že je potřeba, aby byly tady v parlamentu síly, které jsou schopny prosazovat ty body, které my říkáme a které jsou pro nás nezbytně důležité klíčové. k tomu klíčové, aby jsme ano. tady obnovili prostě program a státnost, jak chceme. Další dotaz. Ano. Zdravím, Vladimíre, i vás, vážený pane Vandasi. Opakovaně oceňuji vaše moudré postoje i vystupování. Děkuji. Nevím, co bych dal za to mít možnost z vás i osobně strhnout tu už dávnou nálepku. Vážím si vás a opravdu tohle necítím ke Grekomu, píše Josef Žižka. Já děkuji moc za ta slova, mě to samozřejmě velice těší a Určitě nemusím nějak zvlášť dodávat, že i to posiluje do té práce, která není lehká. Takže já doufám, že ta nálepka se bude strhávat. Zatím se ze mě strhávají jenom vlasy, které mi řídnou na hlavě, ale, ale doufám, že postupně se zbavím i té nálepky v rámci té širší veřejnosti. Tak stát se, se toho ještě někdy dožiju. No. My doufáme všichni. Děkuji. Tak ty jsi mladý, mě to je horší. To mladej, tak to je relativní pojem, Vladimíre. Zdravím vás, pane Kapale a pana Vandase. Máte pravdu o těch vojenských cvičeních ve Velké Bystřici na starém nákladním nádraží? Se vykládají obrněné transportéry cizí armády a budou dělat bordel na Libavě a okolí a ničit přírodu a vzduch. A náš STK bude buzerovat za emise u naftových aut. To je bordel. Co říkáte? Zdravím, Bartoněk Kliboro Hlubočky. Takže oni to vykládají ve velké bystřici mm -hmm. to a přesně. budou slyšet na ano, Libavá. Ano, ano, přesně, jak jsme se bavili. Tak no, já bych jenom okomentoval, že nás budou buzerovat za emise, za ty, za ty věci. Samozřejmě, přesně, protože ono je to vždycky jednodušší dosáhnout si a došlápnout si na toho uh, obyčejného člověka, který je rád, že má auto, který je rád, že se někam dostane, zejména na vesnici. No, to si nebudeme určitě tady mi povídat, jaká je ta obslužnost, když se potřebujete dostat doktorovi a vybavenost, vybavenost na nákupy a podobně. A to, co sledujeme dnes v poslední době, no tak to je jednoznačně tažení proti automobilové dopravě, proti automobilismu, proti tomu, aby lidé vůbec měli takovéto vozy, protože upřímně kdo si bude moc... Koupit nový elektromobil. To jsou drahé věci, drahé záležitosti. Na to nikdo mít z těch drtivých občanů nebude. Takže e, bohužel tím jsem odbočil jenom k tomu, co tady ten dotyčný pán psal, ale e, prostě to také s tím souvisí, to, co se dneska děje. Tak máme tady Drtiv další telefonát. Dobrý, dobrý večer. Věcí, no, dobrý večer, pane kapale, stand up z Českého zdravím, zdravím. Já zdravím pana Vandase. Dobrý večer. Jsem od začátku. A vy jste tam zapomněli, nebo já vím, že to není úmysl, ale teď jsem to jíčet na Facebooku, jakmile by se realizovala ta myšlenka s tou ostravou, tak by byla vlastně Česká republika, by byla de facto cíl proti útoku nebo likvidace právě, právě tady toho letiště. Takže my bychom se dostali vlastně do stavu ohrožení v tom momentu. A to tak jsme tady říkali. My jsme, my to jsme říkali. No, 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 ano. Ale, Vždy, jo, a já ano, jsem no. tam jako poslouchal, že tam by bylo to pásmo. A ne, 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 ne vlastně Ale nepobral. pan Vandas říkal, že bychom byli samozřejmě cílem cílem. No, tak to věcí, jsem moci. asi právě, to se mi utěklo, Ale, uh, hmm, ale, ale jinak teda za pořád a moc vás zdravím. Děkujeme, děkujeme tam. Já jenom moc. dodám. Mějte se hezky, na shranu. Na shranu, já jenom dodám, že Česká republika jako člen NATO podle Sergeje Lavrova a Sergeje Šojgu, a, mm -hmm. nebo Šojgu, mm -hmm. je nepřátelským státem, a odvetné rachejtle, teda na odvetný útok, ano. jsou už na nás namířeny. A jsou namířeny na strategické cíle. A co si budeme povídat, jedním ze strategických cílů je Hruzinské letiště nebo třeba Temelín. No samozřejmě ano. A takže kdyby se tam vybudovala ta strategická záchrana americká, no tak tam by těch raket asi spadlo víc. Tam by to bylo asi horší. Takže, tak, jdu na další otázku. Dobrý večer, Milan Stěrlická. Pane Vandas, je třeba posílit vlastenecké strany a to maximálně. Jinak nám při následujících parlamentních volbách hrozí italský projekt, ano. Například ODS s ANO. Jaký máte na to názor a řešení? No já s tím jedině souhlasím, protože samozřejmě, jak jsme se bavili několikrát, my chceme v těch parlamentních volbách postupovat tak, abychom se nepodíleli na žádném tříštění hlasů, abychom maximálně podpořili prostě možnost nejsilnějšího politického subjektu na národní bázi, který bude zastoupen v poslanecké sněmovně. Takže, jak už jsem i několikrát říkal, nám nejde o žádné posty, funkce, mandáty, nám jde o budoucnost České republiky a ta je pro nás prioritou, bez zesporu. Takže já doufám, že se to podaří, to, o čem tady hovořím, čas relativně ještě dlouhý k parlamentním volbám, takže určitě si myslím, že, jak říkám, podle našeho vědomí a svědomí se budeme rozhodovat tak, aby to bylo v zájmu České republiky. To je jediné, co mohu říct. My jsme se několikrát pokoušeli o spolupráci, také jsem o tom hovořil. Bohužel, vždycky jsme se dočkali, jak říkám, takové ty rány dozad, podrazů a podobně, ale. Není to jenom o politických stranách, je to také o lidech. O tom, a také jsme o tom hovořili, jít k těm volbám, podpořit ty národní strany nebo tu národní stranu. Takže určitě je to i o té kázni a občanů, protože pokud člověk rezignuje, na věci, které se dějí kolem nás, pokud nejeví zájem jít k volbám, pokud se nezajímá o to veřejné dění, no tak potom je určitě něco špatně a nemůžeme to my, jako zástupci politických stran, změnit, protože se můžeme přetrhnout, můžeme dělat cokoliv, ale pokud ten člověk, občan nepůjde k těm volbám a nepodpoří to, no tak je to špatně. Pokud si neuvědomí, že skutečně se hraje o hodně, že tady máme už velice málo času, než definitivně přijdeme o tu naši suverenitu a vidíte, jak to všude jde v Evropě, jakým způsobem se utahují šrouby vůči těm nepohodlným, takže já si myslím, že dneska už máme opravdu tu pomyslnou minutu před 12. Ano, ano. Určitě. Ono se nejedná jenom o tu ztrátu té suverenity, ale ono se jedná O, v podstatě o zničení celé evropské Cresně civilizace. Tak, ano. A protože my k ní patříme, tak by se nám to nevyhnulo. To si musíme uvědomit. Určitě. E, další. Jsem dneska zdravím do studia beta pana Vladimíra a Tomáše Vandase. Velmi hodnotné vyprávění a opět pořád na jedničku s hvězdičkou. Současně jsem se díval na BBC, kde už běží odečet času do Brexitu. Je to pěkná podívaná, jak se ten čas pěkně krátí. Jinak velký dít tak svělý pořad a s pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Bucký. Děkujeme Leošovi. Samozřejmě to, o čem píše, že je to pěkná podívaná, že je tam čas odečítání odchodu z Evropské unie, to je fajn, to je super, že se to povedlo, protože upřímně je to také návod pro ty ostatní země, že to jde, Protože doposud jsme si to nedovedli představit, že vlastně někdo může opustit to krásné ideální společenství, kde je všechno zalité sluncem a, a modré všichni zítřky a všichni se mají rádi hmm. a je to krásné. Takže najednou se ukazuje, že to jde, že ta vůle lidu by to trvalo vlastně de facto skoro čtyři roky. Hmm letos v černu to bude ano. vlastně čtyři roky, co bylo referendum, takže si vemte, jaká to byla doba a uh, určitě uh, si myslím, že uh, ty síly ve Velké Británii, které nechtěli Brexit, dělali všechno možné v Evropské unii, aby uh, tedy to uh, referendum zde aby vyvolali nové, aby se to ještě zvrátilo, naštěstí tedy se to nepovedlo, takže to jsem rád, ale na straně druhé zase je mi Velké Británie Líto třeba i v tom, v jakém je dneska stavu. Protože Velká Británie upřímně je země, která se potýká s obrovskou islamizací. Víme, že tam vládne islámský starosta v Londýně a v dalších dalších městech. Teď, že, se tam, že jsou tam gengy, které tam vytvářejí no-go zóny, kde prostě nemají vliv místní politici ani samozpráva. Prostě je to něco neuvěřitelného, kam se vůbec to britské království posunulo za posledních třeba 20 let, když beru tento horizont. A to je mi zase líto, že ten hrdý Albion že je dneska v takovéto pozici prakticky muslimské země. S tím souvisí i další dotaz. Vážení pane Vladimíre a pane Vandasy, co říkáte na odchod Anglie z EU a vynikající proslov pana Faráže, tak se to konečně začíná rozsypávat v úvozovkách. Žalář národů. Kdy je budeme následovat? Tá se paní já bych, Marie. Já bych si přál samozřejmě co nejdřív a určitě víte, že já osobně i se jsme pro odchod České republiky z Evropské unie Určitě by bylo dobré vyvolat referendum, aby se lidé mohli vyjádřit, zdali si přejí se trvat nebo chtějí odchod, protože konec konců my, když jsme vstupovali v roce 2004, tak ty podmínky vstupu byly naprosto odlišné od toho, co je dneska. A vidíme, kam se za 15 let právě ta Evropa posunula v tom direktivním rozhodování, nařizování, prostě uzurpování si těch národních pravomocí. Takže ty podmínky se jednoznačně změnily i třeba přijetím Lisabonské smlouvy kdy tedy byl ten princip hlasování změněn na ten většinový, no a bohužel tím i oslabila naše pozice, takže určitě by bylo záhodno, aby právě v této souvislosti to nové referendum bylo. A já jenom paní Marii, když Leužbudský psal, jak se dívá na ten BBC, kde se tam odtikává čas zbývající do vystoupení, tak mě jenom zamrzelo, že ten odtikávající čas není na staroměstském nám, na radnici. No, A neodtíkává ano, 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 to je veliká škoda. <laughs> Tady píše Jaroslav. Dobrý večer. Nejhorší je, že ty ku nemáme po 22. hodině. Ty volby zase sfalšují, píše Jaroslav. No, samozřejmě víme, k jakým situacím docházelo při sčítání hlasů. Víme, že docházelo k výpadkům. Toho, cent, toho, centrálního serveru, toho sčítání. Takže nevím, no je, to, je to samozřejmě velice složité, ale věřme tomu, že i přesto se to podaří jednou zlomit a věřím, že třeba bude takový teď uh, ukázkový příklad na tom Slovensku a já věřím, že to bude i symbol pro nás, i, takový, i ten impuls pro nás, je, že ty slovenské parlamentní volby nám ukáží cestu i k nám do České republiky. Tak oni i v posledních parlamentních volbách jim tam ten počítač taky vypadl. Ano, ano. A ono to bylo ve Finsku, ono to bylo... Je, je... vidět, že ty problémy jsou stejné ano, prakticky ano. všude. Při těch důležitých... Ano, ano, Asi to byl Putin. Asi. Jinak já tady budu mít 6. Tomě Okamuru. A mimo jiné, budu chtít hovořit Tomáši, i o tom, jakým způsobem zkontrolovat občanskou veřejností, no. to znamená přes zástupce politických stran, i ty další stupínky díly toho to sčítání těch hlasů nejenom o krvkových komisích, Rozumím, ale ano. i dál. Uvidíme, co mi na to řekne, protože já jsem přesvědčen, že ne v těch komisích. Tam se to nefalšuje. Nejhorší to je potom na tom statistickém určitě. úřadu, kde tam si můžou dělat s těma čísla, co chtějí. No ono je škoda, že došlo vlastně ke zrušení té, když to řeknu, komise volební, ústřední, ano. kde měli právě zástupce ty parlamentní Vy strany. politické strany a určitě věděli, přesně, jak to, jak to, probíhá, co se děje, tím, že došlo ke zrušení této ústřední volební komise a Díle byla nahrazena, prač. přesně tak, byla nahrazena státní volební komisi, Díle. kde už má zástupce pouze ministerstvo vnitra, no tak je to velice podezřelé určitě. Ano, přesně tak. Zajímavý dotaz. Ano. A o tom si popovídáme ještě, tomu bych měl já taky pod hmm. dotaz jeden. Dobrý večer, zdravím pana Vandase a vás, pane Kapale. Co říká pan Vandas na přesun cikánů do České republice? republiky v případě vítězství Mariana Kotleby ve volbách. Samozřejmě, samozřejmě přeji panu Kotlebovi úspěch, píše Petr Kokstein. No, já doufám, že k nějakému masivnímu přesunu snad nedojde, pokud já tedy se obávám, že jo. uvidíme. Samozřejmě, zase, pokud někdo, a teď se bavíme třeba o cikánek ze Slovenska, uvidí, že je tady otevřená brána, nastavená náruč, že tady dostanou sociální dávky. A potevřená kasa, kasa. No tak potom sem logicky půjdou. Ale pokud uvidí, že ne, pokud by se důrazně zavedly třeba takové ty bezdoplatkové zóny, kde nově příchozí nedostávají v některých městech žádné sociální dávky na bydlení a podobně, no tak je to samozřejmě cesta. Protože ti lidé sem nepůjdou, když ví, že nic nedostanou. Oni sem půjdou, když uvidí, že ta, jak říkáš, peněženka no je no. otevřená, že ta náruč se otevírá, no tak potom je to velice láká, protože oni si to řeknou. Tak jako je to lákalo svého času do Londýna, do Kanady, tak by je to lákalo i do České republiky. Takže tady je tady důležité, jak se zachová samozřejmě česká vláda v případě, že by něco takového nastalo a hrozilo. Tomáš, já ještě jeden dotaz. Ano. Podle dostupných informací je v současné době ve Velké Británii přes 10 000 cikánů. Mm -hmm. Předpokládá se, že nejenom oni, ale i další východňáry, teda členové nebo příslušníci zemí z Evropské unie, dostanou doporučení, zkrátka i vyhoděj. Mm -hmm. Umí si představit, co tady bude znamenat 10 000 cikánů navíc, kteří jsou zvyklí na mnohem vyšší finanční dávky z té Anglie než. No, máme přiznám se, že si to moc představit neumím, ale. A co proti tomu? To je, to je zase důsledek uh, celé polistopadové éry, kdy jsme vlastně je naučili no ano. Uh, tou štědrostí sociálního systému že nemusí pracovat, že se nemusí o nic přečinit, že všechno dostanou, když to řeknu jakoby ze zhora, že jim to samo přilítne, jak na podnose, no tak teď samozřejmě se s tím budeme potýkat. Ale nedovedu si to představit, teda, že by se sem najednou přihrnulo 10 tisíc cikánů s nataženou On je tvrdí, rukou. Oni že půjdou do Kanady, tak uvidíme, no. Kéž by tam Kéž by, samozřejmě, Kanada je větší, hmm. hezká země, můžou tam... hlavně ta... Hlav může... By tam na severu, že hodně? Mohli by tam pracovat, určitě. To oni bych rádi, určitě jsou lační po práci, protože ta jim chybí, že oni jsou mají ty pracovní návyky od narození, že jo? Takže v Chánově dokázali rozebrat paneláky. Mm. Takže a zadarmo za darmo. Takže doufejme, že se to nestane, že tedy si skutečně najdou jinou cílovou lokalitu, kde budou šťastně žít a spokojeně. Já jsem tenhle ten týden čet. Článek o šířené situace na škole v Bílíně. Ano, četl jsem také, ano. A tam, nebudu ho referovat, ten článek jste asi mnozí četli, ale co mě tam zarazilo, je, jak tam stala ta paní ředitelka, když se těch cykánských dětí v těch vyšších ročnících, tam většinou vycházejí ze sedmé třídy, protože ze šesté se vycházet nesmí, tak co chtějí dělat, když se nechtějí učit? A co by dělali, budou si chodit pro peníze na to samozřejmě, jako jejich rodiče. Jako jejich rodiče. Ano. A v mnoho, mnoho, mnohých případech, vzhledem k věku rodičovství ano. této entitě, jako jejich prarodiče. A pra, prarodiče, prostě ano. všichni ti, kteří celé té generace byli takto ano. zvyklí žít. V posledních zvlášť 30 letech. Takže vemu další. další takže ten za, Doufám, že ty cikáni, doufujeme, doufujeme, jenom, že nebudou udíkat že sem ne. k nám. Eh, pane si taky si myslíte, že by ubylo kamionu, kdybychom měli vlastní zemědělství jako kdysi? Ani nevím, zda má nějaká stana nastartovaný, nastartování soběstačného zemědělství v programu Ivana. A eh, tak eh, co brání SPD a dělnické staně spolupracovat, vždyť máte tolik společných názorů, píše Ivana. Takže nejdřív, co si myslíš o tom zemědělství, no, tak to je nevím, jednoznačné. Nevím, nakolik by se to tedy projevilo v kamionové dopravě, ale to, že bychom měli být zemědělsky soběstační v potravinách, to bez zesporu. To je velice důležitá otázka a my jsme se toho zbavili právě i po roce 89, kdy cíleně došlo k likvidaci drtivé většiny našeho zemědělství, kdy prostě Sem dovážíme suroviny, které jsme dřív pěstovali a byli jsme schopni ten trh nasytit, ale dneska nejsme schopni ani vypěstovat brambory, abychom měli a další plodiny, takže určitě bylo by to dobré, ale zase všimněte si, co se děje dneska se zemědělskou půdou, která se cíleně prodává a likviduje, když se na tom nepěstuje řepka tak potom se to prodává na různé developerské projekty, staví se tam obrovské haly, prostě dochází k devalvaci té zemědělské půdy takovým způsobem, že my se opravdu dostáváme do situace, kdy pokud by k něčemu došlo, no tak my nebudeme schopni sami sebe uživit. Nejsme schopni. Nejsme. E, Nejsme. Jinak pro paní Ivaně, Ivanu, Přejištěte si pozorně program SPD, ne tě, tě, ten zkrácený, ale ten veliký, kapitola zemědělství, kde se o tom hovoří, že SPD se snaží navrátit pokud možno co nejvyšší míře soběstačnost potravinou soběstačnost v republice. Tady ještě to máš, ale jiný problém. Vzhledem k tomu, že se neskutečně snižuje stavy hospodářských zvířat, mm -hmm. tak se pole nehnojí, tak klasicky tou chalovskou mrvou ano. a chemicky a dochází k devastaci humusu. Ano. Z toho se stává písek. Ano. No ne, protože, jak říkáš, to má logickou provázanost. Samozřejmě, protože dřív při fungujícím zemědělství byly ty řetězce na sebe navázány a fungovalo to jedno s druhým, takže tím, když nám vypadne jedna oblast, tak logicky potom se to negativně projeví i v pěstování těch plodin, vůbec v produkci a když to řeknu, život, života té půdy. Takže bohužel zase dopustili to naši politici po roce 1989. Ano, ano, ano. Bohužel. Tak tady mě vyčinil posluchač Kamil, no. že jsme mimo mísu, protože těch nakažených prý už je 90 tisíc, a že prý to je obrovský plus. A já nevím, kde já jsem teda odpored nečetl uh, jiná čísla. Těch 90 tisíc jsem zatím tím nečetl, tak se to četl asi někde na čínských novinách. Uh, já já uh, jsem to nečetl nikde. Uh, já nevím, já prostě si pořád stojím za tím, že to je uměle vyvoláno a že to má za cíl jednoznačně prostě vystrašit občany tak, aby zase došlo k tomu, že se budou tady prodávat nějaké léky, farmaceutické koncerny si budou mastit kapsy. Je to můj názor, neberu nikomu, že má názor jiný. To samozřejmě Já vycházím ne. i z názoru, dneska jsem četl názor nějakého hlavního pediatra České republiky, Lékaře, který říkal právě, že e, tam je nějaký ten index úmrtí mm. jenom 2%, například u, u těch chřipky je to asi 17%. Jo? Mm, mm. A že e, vzhledem k tomu, kolik má Čína obyvatel, tak že ty počty těch nakažených i těch úmrtí jsou v, v, řádu, v řádu promilí, takže. Mm to taky nepředstavoval, pro něj to nebylo, já teďka nevím, jak se jmenoval, nebyl velký problém a to za prvé a za druhý, Tomáši přece, jak známe, sdělovací prostředky, ty vždycky jdou na ruku korporacím. Ať už je to korporace z Dolejavská, přesně, přesně těch 90 tisíc, já jsem to teda nikde nečetat, dneska jsem to odporně před vysíláním ještě četl, takže uvidíme, uvidíme, jak to se to dopadne. Ale... Já, myslím, já, by, já si myslím, ale že určitě my nebudeme daleko od pravdy. Já si to myslím taky, protože takhle se to psalo, co by SARS a ptačí chřipka, dokonce při prasečím moru, nutili no. eh, na za miliony, desítky si... milionů a nutili vojáky z povolání. Pak to, pak to schnilo někde ve skládce. Pak to no. spálili nějak, ano. nebo to, protože vojáci řekli, a to mám ověřeno od, od, přímo od nich samých, než aby se nechali proti tomu prasečímu moru očkovat, že radši půjdou do civilu. No. Tak to od toho vstoupili. Ano. Takže já jsem taky přesvědčený, že za chvilku to vyšumí. Určitě. Eh, tak jdeme dál. Korečka se si teď 30, 30 točí. Dobrý večer oběma, Vladimíra a pane Vandasi. Ale bohužel moc pomalu. Nejhorší jsou obrovské škody, které po nich zůstanou, a to nejen hmotné. Kolik lidí tento boj o přežití vzdalo tím nejsputnějším způsobem? Kolik už těchto lidí je a kolik jich bylo za totality? Tomáš z Karlových vár. Pane Tomáši, to máte pravdu. Nedávno nám to poslal Leušbucký, ty mm. statistiky jsou to děsivá čísla. A největší je, když to páchají mladí lidé, kteří v podstatě ztratili smysl života. Určitě, to souvisl. je největší, největší tragédie. Tomáši, myslíš si taky, jsou ta čísla mimochodem daleko větší než za minulého režimu. Určitě, já si myslím, že právě mnoho lidí, a jak říkáš, mladých, ztratilo vlastně víru, v, v, když to řeknu, v budoucnost, v život. Protože to, co se dneska děje, to samozřejmě není nic pozitivního. Byť tady máme různá pozlátka, když to řeknu, toho konzumu, ale já si myslím, že postupně, tak jak my to známe, přicházíme o tu lidskost, přicházíme o ty tradiční hodnoty, o tom, co dělalo vždycky člověka člověkem, o tu komunikaci, o tu blízkost, o porozumění, takové ty zdravé hodnoty, které vždycky poháněly tu společnost dál. A já si myslím, že o to postupně přicházíme, jako jeden pilíř po druhém a tím se bortí i ta naše civilizace a zatím vlastně stojí, ale už na takových jenom hliněných základech, kdy opravdu bude stačit málo, aby se zbortil jeden základ a spadne to všechno. Je to tak, ano. Bohužel. E, ale vem si ještě jednu věc, Tomáš. Já to vím ze svého mládí. My jsme měli, my jsme měli v životě cíl vystudovat. Ano. Abychom něco byli. Založit rodinu, oženit se, založit rodinu, postavit si dům nebo získat byt, zkrátka zajistit si bydlení, vychovávat děti a vychovávat děti slušné lidi. Dneska ty mladí, ty hodně mladí, tak ti s tím stačí mobil a sluchátka a pak, když přijdou do věku, je to mnohem později než naše generace, Kdyby začali uvažovat o tom založení rodiny, přece jenom ty biologické hodiny tikají u každého, no. u, u muže i u ženy, tak najednou zjistí, že nemají kde založit tu rodinu. No. Protože za ty ceny, to je, to je pro normálního člověka, no A, nemyslít, a to je jedna věc, a pak se ty hodnoty úplně posunuly jinam že vlastně dneska rodina není to hlavní, hlavně je kariéra. Ano, ano. Ženy vlastně jsou postaveny a tlačeny do úplně jiné společenské role. Moderní je být single. Přesně tak, a hlavně i, i dochází k rozpadu té tradiční rodiny, těch vazeb a všeho, takže logicky se to projevuje i právě na tom stárnutí té společnosti, na tom, že ti lidé se odcizují, že prostě jsou cizí, že k sobě nenechází cestu. Takže, jak říkám, ta společnost je dnes na velice vratkých a křehkých základech. A vidíme to všude kolem sebe. Vidíme, že je kolem nás taková ta lhostejnost vůči tomu, co se třeba děje druhým lidem, vůbec takový ten cynismus, nepochopení, netolerance a to je to, s čím se potýkáme v dnešní době a to nemůže nahradit ani to pozlátko, se kterým se potýkáme, kdy nás neustále politici přesvědčují, že se máme dobře, že žijeme v nej úspěšnější éře naší doby, ale já si myslím, že ti naši předci, třeba naši prarodiče, dědové babičky, že sice neměli mobily, sice neměli takový výběr televizních programů, neměli ty různé technické výdobytky dnešní doby, ale myslím si, že oni to měli vyváženo a nahrazeno v plné míře tou láskou, porozuměním a prostě těmi city, které mezi těmi lidmi byly. Velmi krátká glosa. Můj děda s babičkou, dneska jim by bylo přes 120 let, tak neměli televizi, protože televize nebyly. A protože byla elektrika drahá, tak poslouchali rádio jenom na zprávy. A já jsem tam hrozně rád chodil večer, protože děda si sednul a vyprávěl mi, co všechno zažil jako legionář Rozumím. na války. Vznikla z toho knížka Osud legionáře. To je z nesčeslní večerů dědova hmm. vyprávění. Já jsem měl dědu hrozně rád, babičku já taky, taky. Já taky měl braliči, Právě proto, že následanou. si s náma vyprávěl a povídal protože rodiče museli hodně pracovat, neměli čas, hmm, ano, ale babička ano. s dědou na nás vždycky měli čas. A to tady chybí. Eh, Vladimíre, úplně ti rozumím. Úplně ti rozumím, já jsem trávil vždycky prázdniny u dědy s babičkou a bylo to něco nádherného, na co dodnes prostě vzpomínám a je to prostě... To, to nikdo, kdo to nezažil, tak těžko z té mladé generace už neví. O čem já to. jsem viděl od babičky 150 metrů. <laughs> Takže já jsem tam byl. Jo, ano, ano. Tak, tady máme, už budeme muset končit. <coughs> Takže poslední informace, dobrou zprávu. Co ano, to říkáš. Připomněl nám, nám to Budský, Ano. že Švýcarsko po 24 letech stáhlo žádost o přijetí do Evropské unie. Taky jsem to četl. Před časem. Taky vím, že ta informace zazněla a já si myslím, že to by měl být signál pro všechny ty členy a zejména pro nás, pro Českou republiku, abychom se pokusili stejně jako Velká Británie opustit ten žalář národů. Tak vážení přátelé, protože máme přes před přes 21. hodinu a Tomáš Vandas má poměrně dost dalekou cestu domů, tak my se s vámi musíme dneska už rozloučit. Tomáši, díky, že jsi zase k nám Já cestu. děkuji za pozvání. Do únoru se zase ozvu, <laughs> jako Určitě. obvykle. A budeme si povídat dál. Tak a už se, už, prosím, omlouvám se, ale už nevolejte, nepíšte SMSky, protože to Já nesmí. myslím, že to příště zase stihneme. Zase to stihneme. Určitě. Jo, už už je po pořadu, Bohužel. takže se nedá, nedá nic dělat. Takže ještě jednou díky, že si přijel. Já se tě pozvu a budu se vždycky těšit si s tebou tady hezky a rád popovídám. Já to samé a děkuji za ty dotazy, za tu odezvu, za tu podporu. Držte se všichni, hlavně, ať přežijeme ty zimní měsíce, ať jsme zdraví, hmm. a budu se těšit zase za nějaký čas tady naslyšenou. Takže vážení přátelé, to bylo všechno. A my si, co bychom si tak dali, já nevím, jakou písničku bychom si mohli dát, ale protože jsme bavili, bavili jsme se o, o tom, co nám tady hrozí, takže já asi dám písničku takovou, řekl bych, hymnu současnosti o Tomáše, protože ta hovoří o všem mešitu. A já potom se dám vysílání dalšímu studiu Soborného rádia, ze, ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc. Dobrou noc.